vystoupení, ten zažijete jenom v Camp Kajlovec. Rameni. Dala jsem tajemně, když jsi mě vpadila. Měla, když jsi něco odpila. Chtěla jsi mě čeklo, co by se nepřepešlo. A co vadí nešlo, ale tebe to nepřepešlo. Po večerech jsme to přihlovali. Tak asi jsme šťastní, my jsme se to plánovali. Ten čas, který jsi to pojedl, prkával. Do nás, ale jsi ho měla, tak jsi vpadila. Ale já! Asi vás neslyšela. Hej, ho, hej, ho. To je dneska dobré